Dobré ráno všem, jmenuji se Lenka Straňáková a pocházím z České republiky. Je mi 17 let a jsem neuvěřitelně ráda, že tu dnes mohu být jako studentka na výměnném pobytu. Už v České republice jsem se začala učit japonsky, ale stále se mám v čem zdokonalovat. Doufám, že moje jazykové schopnosti nebudou působit žádné problémy. Chci se naučit během svého pobytu co nejvíce, jak po kulturní, tak jazykové stránce a doufám, že si tu najdu kamarády. Ještě jednou děkuji za tuto neuvěřitelnou příležitost a budu se snažit, jak nejlépe dovedu. Děkuji. Minasan ohayou gozaimasu. Watashi no namae wa Lenka desu. Cheko kara kimashita. 17歳です。交換留学生、日本に来ることができて、とても嬉しく思っています。チェコで日本語を勉強していましたが、まだまだです。私の日本語のレベルは、迷惑をおかけするかもしれませんが、よろしくお願いします。皆さんと過ごす高校生が楽しみです。改めてこの素晴らしい機会をありがとうございました。